si udělal tak hlavy, uřízl jsem to a aby se to nezranil, tak jsem to prostě tu zalepil. Izolatou. Tady, vidíš v tom díra, aby tím bylo vidět, dál se fok. Zároveň tady závit. Tady to jsem si přilepil na dřevěnou, prostě dřevěnou, teď nevím, jak se jmenuje, prostě tady tomu. A potom jsem tomu ještě přilepil skop, který se bude moct zmenšovat. Tady to zmenšování nic nedělá a funguje to tak, že tady je vrstva obou stran pásky, ale ta z jedné strany v našem případě červený není slouputý, takže to si dvě strany nelepí. Takže to není tak jako úplně náhodou přilepení, jak jsem to původně chtěl. Tady dále máme červený takové čířidlo a dále tady máme speciální věc. Hlaveň se tam dává tak, že se to zašroubuje, protože hlaveň je docela dlouhá. Chtěl jsem ještě zkrátit, ale řekl jsem si, že už ne. Šroubuje se to. Takhle to je pak už delší, takže to můžete někdy kdykoliv složit. Potom, co ale potřebujete, je takováhle elektrikářská páska, nebo teda, no nevím, co to ani je. Vzít a přilepit, myslím přichytit tady tu hlaveň tomu dřevění. No, omlouvám se, nevím, jak se to jmenuje. Tak, jak máme to přichycený, tak se vezmou jenom nůžky, stříhne se to, zarovná se to. Dobrý to kašu, už to nejde. No, sniperka docela. Tak, teďka už je fakt vidět, že je dlouhá. A jdem si ukázat její funkce. Její první funkce je taková, že s ní můžete takhle zaměřovat s tím skoupem, je to fakt dobrý. No a další funkce je to nabíjení. Vy si to můžete takhle zvednout. To zvedání jde trošku stuha, takže protože tady je to tlustší, ta trubka se jakoby z úzkýho, jako je to tady vidět, takhle z úzkýho na tlustší, takže tady už je to víc v tom tlustším, takže to už jde. Vidíte, že jsem vysunul. Udělal jsem tady takový žlábek, aby to fungovalo. A z druhé strany se nám tak otevřelo tady to okýnko. No a když to zavřu, tak se nám okýnko zavřelo. No a to je asi všechno tady k té sniperce, doufám, že se vám sniperka líbí, dejte like a odběr. No ale hlavně, co jsem vám chtěl říct, jestli chcete udělat tady tu sniperku, aby střílela, jako fakt neopravdový návod, protože aby střílela kuličky, tak samozřejmě dejte like a odběr a natočím potom možná pár dvě, kdy to budu dělat, uskutečňovat. Tak čo?